Takže tak. A ahoj, ahoj. Pro všechny lidi, kteří tady normálně nejste, já jsem Nomos a tohle je Hearthstone Kobolds and Catacombs, který teďka nově vyšlo pár dní zpátky. A vy si se mnou můžete tady projít dungeon. Dneska půjdeme takový jako pro mě trošku nestandardní hrdiny. A nevím, já mám tady vývelpa. Tak zkusíme, co s tím udělá. Co nechodím za hrdiny, tak prísta, variora, šamana. A zkusíme si variora. A přišel nám tady nějaký vietnamský člověk. A čau čau. A můžeš se když se naučíš napsat česky něco, tak pak dej vidět. Píše tady Grizzly Šamana, Kazeťák Huntera a já už to mám zvolený, kluci, to už je pozdě. Pošli pak odkaz na výrobce, co ti udělal trenky. Hej jo, když tak jako, to jako zase takový problém není, to tady to trenky tady dělal, nebo trenky, spodní prádlo tady vyráběl někdo Noxovi, takže tak. Takže tam nějaké ty šance jsou na to. Otázka. Jo jo, kazeťáček je tady s náma. Čiký čičiku, šary, zdar. To jsem si taky dlouho nevšim. No. Battle detected. Ne, on to přidává externě někomu. Ne, sobě. Ne, to je enrage. Aha jo, při enrage přidává jeden atak. Jo, přesně, back to work. Back to work. A čičiku, právě řešíme tématiku toho, jestli vyrábět jako merch ponožky. Jo, Nomos, prostě žlutý ponožky, banánová barva. A úplně lahodně vypadající. Co ty na to? No problem. Job's done. No, Čičík vlastně nereaguje, protože tam je nějaký zpoždění. Tak my mezi tím tady můžeme komentovat trošku naši hru. A zahráli jsme tady nějakého Cruel Taskmaster, což je prostě pek, který tady by měl jako krotit ty otroky. Je to nezvyk, když mi někdo říká reálným jménem. Hej, prostě no, tak jo no. Jako já si na to vzpomenu. Down, ty kostpira, tak. Blood and plunder. No problem. Je to superový nápad, hej jo, to jste vymysleli kluci a já nevím, jestli je to reálný, jako realizovat to nějak, ale asi jo, no, asi si to jako nějak zkusíme na to zeptat, v případě, že bychom jako speciál za třeba 1000 odběratelů jako něco takového vymysleli, ale to je hudba daleké budoucnosti. Hero attack. Loktar Ugar! Thanks! My friends! Jo, ty to řekneš mámě, tak to bude v pasti. A my chcem Euro spell cost one less. To nechcem. Euro weapon cost one less. Enemy minions cost one more. Your Vapon, protože prostě jsme Warrior, že jo? A pojedu na Vapons. Prostě pojedu na Vapons a zkusíme to. Vymyslet to lepka, co? Je to čuprovej nápad. Hej, čičiku. Nevymyslel to lepka, myslím, že to vymyslel Fafi. A můžeš si tam jako na to přeptat, no kdo to vymyslel. Your magic finds no purchase. Ouč, tady teď toho hrdinu jsem ještě nějak jako se na něho nedostal.
Tohohle hrdinu jsem myslím neporazil právě. Attacking a minion cost, one attack institute, one durability. Blood and plunder. The king a minion cost one attack instead durability. Jo, takhle, že když útočím jako na miniony, tak dostávám. No jo. Čičík píše, že nejde spát dneska, tak to jsem zvědavý. To jsem zvědavý. OK. Back to work. No quarter. Tak jo, to kolečko bylo rychlý za toho Variora, vůbec jako za to, že Variora nehrávám, tak to nějak jako jde. Snad to půjde tak i dál. A rovnou tady máme ten Echo's Arms. Tak jo, my si tady vezmeme další jako zbraně. Protože zbraně se nám tak nějak hodí. A uvidíme, no. Koukni na Babel, tam mají ty trinky i tanga. OK. Někdy zkusíme. Rozhodně tady v chatu, když to napíšeš, tak si to nezapamatuju, takže bych to poprosil někde do komentáře napravit třeba, já nevím, pod cokoliv, co vyšlo v posledních dvou dnech, třeba třech. Respektive já sleduju všechny komentáře, takže a odpovídám na ně, takže si to časem přečtu. Draw two weapons from your deck. OK, to se mi bude hodit. Arcane Reaper, paráda. S tím by to mohlo být takový rychlejší, trošku svížnější s Arcane Reaperem. A co vy si teda myslíte o novým jako rozšíření Heroes. Hearthstoneu? Jak se vám líbilo, no? Nebo jak se vám líbí? Nebo bačkory, hej, bačkory by se mi taky líbily, no. Otázka, jak by byly designově vyřešeny ty bačkůrky, no. No. Talk about a nice suit. Job's done. A to je... Jo, Battlecry and the Drake. Tak. Ale bačkůrky, tyjo, bačkůrky, no. A co rovnou vložní prádlo, hej, nevím, grizzly, ale to spíš s tebou, jako prostě. A nějaký logo jako velkýho, obrovskýho fakt grizzlyho, takovýho toho bílýho, na černým povlečení, nebo na tmavým povlečení, tmavým modrým, to by se mi fakt líbilo, jako. To tvoje logo vypadá hodně dobře, no. Go. To bych chtělo, no. Ej, Degon! Čau, Degone, zdravím tě. Co ty tu robíš?
Well played, Graves the Cleric. Na to, že jako hrává málo Variora, tak docela dobrý. No. Tak jo, můžu si vzít Treasure. Ukrást 3 karty z oponentovy ruky. Minioni budou zadarmo. A nebo na začátku kola přidá spell. Aha, spell mage. Ne, vezmeme si z miniony zadarmo. Miniony zadarmo, protože prostě to bude fajn. A tady máme recruiter, což je recruit a minion, recruit a minion. Recruit a... Ano, já tak minion. Počkej, recruit, jakože... To znamená recruit, seš tam kapsy. Kapy. Kapsy, vole, kapy. Seš tam. Co znamená recruit minion? Na hraní něčeho jsem zdechlej. Aha, ok. Tak to je odegone. Kapic, to znamená recruit. Sound. Aha, shuffle, angoro, pak in your deck. Add spell. No. Kepi tady není online. Já vezme to rekrutera a zkusíme, co to teda dělá ten rekrut. Protože já nevím, jestli to dá na deck, nebo do jako do placu jako na table a nebo prostě do ruky. To je jako nevím, co dělá rekrut. Elder Yari. Or dead. OK. I call upon you. Tak ten taunt tam necháme a jinak to si vezmem. A uvidíme, no. Uvidíme. Recruit 1, 2, 3 milion. I fight without fear. Jo, bojuješ bez strachu, to jsem si všiml. Job's done. Jestli tak budeš pokračovat s tím, že to budeš automaticky spouštět, tak jako pudlák, prostě to se tady budeme dlouho zadrbávat s tím. To bude na dlouho. Ještě si vezme empty mana crystal. Okay. Takže zabije ho. Job's done. No. Tak uvidíme co a jak. Pojď. Tauntovej druid. Dorohou. Ready your lance, Kerr! Ruftar Ogre! Job done. No, pak uvidíme, jak to bude. Jinak jako Degone, jestli jsi zdechlej, tak jako my tě z toho vylečíme trošku. To se neboj. Thanks to those that came before. Mm-hmm.
To my tě z toho tady vylečíme, protože tady se prostě něco řeší prostě furt. A pokud se to neřeší, tak se by se to mělo řešit. Mělo by se to všechno řešit. Prostě jo, jo, přesně tak, boj se. Protože uprchlíci jsou na cestě. Ne, kecá. Hele, no to svítí ta houba, když do ní bouchám. Ten nejkus. Rekrut Minion. Co je Rekrut Minion? Jo, takhle Rekrut Minion. Job's done. Tak jo. A koukám, že tady hraje Greater Jester Stone. Tak to je teda fajně. A ještě nevím, jak to vypadá na Twitchi, to vypadá, že to umírá na Twitchi prostě. Takže tak no, a YouTube je fajn ještě, YouTube drží. Někomu se motá jazyk. Jo, fakt, neřekl bych. Komu? Respektive asi nemáme téma, protože vy tady nepovídáte, jak se vám líbí nová expanze Hearthstoneu. A to, jak se vám líbí Tropico 5, to už jsme řešili. Ale Dagon se ještě nebyl dívat, jestli prostě hrajem Tropico. Dagone, jak se ti líbilo Tropico ode mě? Pokud jsi to teda neviděl, tak bych se teda zeptal, proč ho neviděl. S jakým motivem bys chtěl mít jako umývat nový logo bych s motivem nechtěl, ale ale s motivem, no, logo mám rozmyšlené, problém je, že nemám čas moc se pobavit s Misaki nad tím, jak by to logo mělo vypadat, teda úplně jako finálně. Ale musím na to najít chvílečku. Měl bych to teda ukončit v tom případě brzo. Evo Fafi, já vím, tak jako umývat logo by nechtěl úplně každej, tyjo, leštit mi logo denně, ale... Záznamy já nerad, bo jsou na 3 hodiny. Ej, tak moje záznamy jsou na hodinku. Já to nedávám delší. Ne, nekončí, ok, dobře, tak nebudem končit Fafi ještě. Ale víš co, pak ty záznamy jsou takové dlouhé, budu to muset postříhat trochu. Respektive tady to teďka projedu asi, to už moc nevidím, že bych to vyhrál. Je tam poslední pár karet. No. Mít minion je zadarmo, když žádný v ruce nemáš, není úplně tak výhoda. No. Zkus to vydržet do 3 do rána, to už snad budu mít stažené. Co budeš mít stažené? Ty jsi psal nějakou tu hru, já jsem to tak nějak jako nezaregistroval tím, jak to tady hraju. A jako myslíš tady to, že si jako stavíš Hearthstone, nebo co myslíš? Hej, čtvrtej. Dobře. A teď tam teda bylo napsání, co tam bylo dalšího za klasu. Zkuste to tam teda vyhypit a napsat mi teda klasu. Co mám hrát? Homefront 2, píše Grizzly. No jo, tak to je Homefront, to jo. A bych teda se rád dozvěděl od vás, co teda mám hrát za dalšího. Protože přece jenom to chce čusnout. Jako možná budeme hrát to další, co je postupně v řadě. Protože šaman, píše Grizzly.
Jo, tak jdem do šamana. A vidíme, co z toho vypadne, no. Troll versus Giant Rat. OK. For Doomhammer. Myslíte, že nám to půjde, jo? Jako šaman je něco, co jsem skoro vůbec nehrál ani v normálním Hearthstoneu. Bonga v dálce zní. Badubum bongarum. Bongo arum. Badabum. Overload 1, aha. Co to dělá to Overload? Já nevím, co dělá Overload. Elements guide me. No. Grit is stavit home front. Tome revolution. Oh. No, tak to asi nic. No. Samý bísti, tyjo. Potřebovali bysme town. Jo, no, tak jako to sedí. Elements guide me. Potřebujeme town zahrát, jo, protože jinak budeme v pasti. Zakáže ti kryštály. Jaké kryštály zas? What? Co řešíte? Jo, to Overlord mě zakáže kryštály. Já jsem si říkal, proč mám zamčený ty krystalky. Aha. My shield for Argus. Aha, takže takhle. Takže takhle. Co robí ten Overlord? Napísal jsem mu, co robí tě vpravo dole. Hej, hej. Slovenčina je krásný jazyk. Almost out of cards. Oh, to není na bosse vůbec. Tak to je špatný, že to vůbec není na bosse. Tak jo, zkusíme to takhle nějak uhrát, no, uvidíme. Uvidíme, či to vyjde. Ne, umřu. Tak toho šamana to chce ještě jednou, protože prostě umřít s krysákem. To musím překonat, prostě. Umrtí s krysákem není dobrá vizitka vůbec, jako. Já. Umrtí s
krysákem. Ty jo, to je taková ostuda umřít krysákem. Tak jo, trole, pojď prostě. Nesmíš mě trolit. Musíš ma dát hex na 2-3 krokodýla, no jo, no. Tak to už jako pozdě. To jako musíš se dívat aktuálně na ze záznamu. Kašli na šamana, je to pleb. Hej, kam šaman je pleb, ale prostě jsem to nedal, no. Tak jako. No, tyhle 3 damage. Hej, ne, kašlat na to. Počkáme si chvilku a ono to nějak vyjde. Jo, prostě Murloka a prostě si vzahrat. Třeba potom pleb nebude, keď ho vědět hrát. Jo. Keď šamana vědět hrát. No je, já neumím vědět hrát šamana. Wind Fury. Nevím hrát šamana, prostě. Prostě nevím. Prostě nevím hrát šamana, toto. Tome, je to pleb a troll, vyzbuhovaný troll. Hej, hej, je to troll, je to jasné. Je to troll prostě. AOP, hero power is upgraded and cost 1. Upgraded hero power samozřejmě. A tady budeme Kryptozis, Avalanche, Avalanche, Murlocs a mutace. Pojedeme na Murloky, bude sranda, Murloci. Murloci bude sranda. Hiding treasure. Bude tam treasure, když to vyhrajem. To musíme dát. Troll versus Morgash, nebo jak to je, Tak jo. Tak to se nám vůbec nepovedlo, tam máš čtverkový, nejmenší čtverkový typ. Co se nám teďka hodí ze začátku? Tak je Searing Totem. A to jako bude fakt super, když nám to takhle frčí. Stun? Nebo heal? Spell damage? Stun? A tady jako prostě to budeme pustit takhle, no. Jenom dva? To si děláš srandu, jenom dva. No tak jo, no. K tomu Overlord. Overload. Tak jo, vyplýtoval se na mě Accept. A
je to dobrý. Job's done. Tak jo, to bude vygumovaný mozok. Vygumovaný mozok to má troll, jakože prostě, protože prostě je to troll. Tak teď se na tebe, kámo, hodíme my spell, protože... Protože nic jiného jako na tebe nezabírá. Protože takhle si ho vyhypovat, tak to je za trest. No, Armor Smith, jasný, ještě si to tady bude prostě upgradeovat, kur dokola, nahoru, dolů. No tak to je mě poto. Vlezou se tam ještě dva? Nevlezou. Takže tady máme tak taunty. A co my budeme dělat? Tak uděláme jednoduchou věc. Zabijeme armovní set. Protože nechceme, aby tam vznikly nějaký jako překlepy. Půjdeme tady tak do něj. Našel jsem ty ponožky, tak to jo, kámo, jestli jsi našel ponožky od Nomose, tak super. OK, Dead Raid Summon Plan, Poisonous, Taunt. Elements guide me. Tak jo. To by mohlo vycházet takhle pěkně. I'm almost out of cards. My shield for Argus. Tak, a teďka ho zabiju. A to by bylo všechno asi tohle, protože za šamana vám už jako moc víc nepředvedu, uvidíme, jak to půjde dál, protože tady máme totems, to jako nás asi nějak netrápí. Murlocs. Jo, dáme si další murloky, prostě pojedeme murloky za něho. Aha, Kobold the Pirate, jo. Tak jo. Tak to zkusíme. Candlebeard. For Doomhammer. To bylo to, jak... On to dal, jo? Hej, no jasný, že to dal, prostě po haluzi. To je týpek, co?
A tady teď to je Give a Million Change. Church, jo, church. Job's done. Good luck, musím. Tak čau, Dilly, měj se, zase někdy. Určitě se zítra nebudeme podívat na záznam, který přibude průběžně. No, tady mám nějaký kartuce. Když zahrám něco s Overlordem, aha, ok, nemám Overlord. Searching or healing or tam. Tak jo, prostě to nějak děláme, prostě to nějak uděláme. Magma Ranger, ok. Who cares, Magma Ranger. Tak jo, prostě to nějak vyjde. Candlebeard. Tak prostě a jednoduše, tak to zkusíme dále. A poškrábím se někde na kanále. Adapt friendly minions repeat for each boss. Hero with defeat this run. Mhm. Nepočítáš, Nome, s tím 2-1 si nemusel do toho 5-1, ale hned na hlavného. Jej, já vím, no, prostě nepočítám, typuj to. Shufflebot decks. Mhm. Jade Lotus Farser. Půjdeme na Jade Lotus a uvidíme. Hallelujah! Thrall versus Azun. Azun Spirit. For Doomhammer. For Doomhammer. I speak to the dead. Sarite. Sarite. Dobře. Necháme to tak. Výchozí ten. Uvidíme, co tam má. Dead Rage Trigger Twice, ok. Fafi, prosím tě, vypni se, děkuju. Mutuňu tě. Když to neudělá. Šumíš do streamu. Tak, paráda. Posloucháš nebo poslouchal jsi Electric Man? Hej jo, znám to. Jestli to myslíš takhle.
Ta-da-da. Ale já nevím, jako to se ptal Dagon, tak jako Dagon, jo, no prostě jo. Já bych se zeptal, z které seš ty jako zhruba generace, že ti tohle zasáhlo, protože to není moc častý, že by se nám něco, někdo takovej tady našel. Potřebujeme 3 damage. 3 damage tam do něho nedám prostě. Ani bych si zabil tady ty kutky, takže to prostě budu muset dělat, no. Narazen v 98, tak to jsi docela mlád na to, že posloucháš Elektrimane. Fajná skupina, ne? Hlavně ty jejich texty, ale díky tomu jsou známější. Hej, jsou známější díky textům. Jak mi to zahrajem? Zahrajem to tak, že by tam nové Searing Totem. A zahrajem Overlord, tady tu věc, Overlordovo. A budeme se modlit, že všechno pozabijeme. Blblo. A budeme to prostě muset udržovat takhle nějak, no. My tady chceme další Searing Totem, protože potřebujeme trošku pohnat ten útok. A hodil by se nám to teda pošoupnout někam. No, tak to vypadá, že máme 7 ze 7. No. Má hotový Questis. Úplně není pro nás jako ideální. Měl 4 damage a 1 plus 1 Jade Golem. Tak. Další town tady utvoříme. A co půjdem? Takže půjdem takhle. Takhle. A budeme doufat, že to prostě bude vycházet, no. Pokud to nebude vyjde, you are safe now. Jo. Ona to jako dá mu 40 prostě HPček na ferovku, jo. Bez předchozí domluvy se mnou. Tak, to je shit. Prostě mě se nikdo nezeptá, daj mu takhle jenom. Na ferovku takhle overpower síly, jo. Obsidianová socha, no jo, tak to jako asi prostě těžší trochu teďka. My shield for Argus.
No, 6-4, to asi ne. To mě zabije 100%. Další 6-4. Dva je. Hele, tohle, jestli uhraju, tak to bude poděl, vážně. Prostě tohle, prostě, já to neumím vzdávat, Tome, prostě. I love omelets. Side effects. No. Krystaly neorakliné, tak to už je zase pastí tohle. Battlecry, Dilo 3 damage, jo. Elements guide me. Elements guide me. Down. Do hlavy, no tak do hlavy. Jako, tam už mal, ty vole, jsi debil. Teď potřebuji, aby vydržel co nejvíc prostě. A budu doufat, že to bude stačit. Ne, on má jenom jeden atak, já jsem debil, to jsem zase uklikl na začátku, za co? Elements guide me. Ouch. Ej, ale byla to zajímavá hra, hodně zajímavá a byla fakt super na konec dnešního streamu. Doufám, že jste si ten stream užili tak jako já a snad se uvidíme zase někdy u dalšího streamu, který snad bude někdy v budoucnu. Nevím, třeba možná zítra, možná prvního, možná pátýho, možná někdy, záleží. Jak prostě tam budou reakce, no, na to. Ještě si na konci otevřeme nějaký ty paky, protože tam spadly 3 paky. Třeba dostaneme nějakou super věc. Rarka.
na šamana. A, OK. Mrknem tady rérka, další rérka. I já jsem se chtěl už loučit. Oh, oh, oh. Půl roku streamuju. A teď tady je jeden epic, máme tady červíka, takže super. To by pro dnešek bylo vše. Mějte se přátelé, smějte se, nezapomeňte odebírat Grizzlyho, nezapomeňte odebírat Rohlixe, nezapomeňte odebírat Space a ke Kapimu se taky můžete podívat. A já vás zase rád uvidím příště. Čau čau.